Odmocnina z komplexního čísla je o moc zajímavější než odmocnina z reálného čísla. A pokud znáte dobře Maurovu větu, tak je i velice jednoduchá. A ten základ je stejný jako u reálných čísel. Pokud máme odmocninu z nějakého čísla z, ať už to je tedy reálné nebo i obecně komplexní, a my hledáme tedy tu odmocninu z a označíme si jako x, tak tento zápis říká to též, jakože x na druhou je rovno z. To je nejdůležitější, co je potřeba si uvědomit. A lze to zobecnit, pokud máme n-tou odmocninu, tak by to bylo x na n-tou. Třeba pátá odmocnina z se rovná x, tak pak x na pátou se rovná z. No, toto není rozhodně pro vás nic nového. Zopakujeme si to rychle na odmocnině z nějakého reálného čísla, takže máme třeba odmocninu, hledáme odmocninu ze 4, že se to rovná x. Tak pak podle té úvahy víme, že x na druhou se má rovnat 4. No, hnedka první, co nás napadne, dvojka. Dvojka na druhou je určitě 4. Takže x může být 2, ale není to jediná možnost. Může to být i minus dvojka. Takže x, nebo třeba tak zapíšeme, x může být minus 2. A když máme druhou odmocninu, tak vždycky budou dvě možnosti. Když se bavíme odmocninou komplexního čísla, tak vždycky budou dvě komplexní čísla, která jsou tou odmocninou. Když jsme měli třetí odmocninu, byly by tři možnosti, čtvrtou odmocninu čtyři možnosti a tak dále. A co je dobré u těch druhých odmocnin je to, že ty čísla budou opačná. Máme dvojku a máme minus dvojku. Takže bychom měli obecně, když to bude prostě nějaké x, tak pak minus x. Takže proč to tak je, provedeme tu úvahu třeba pro tu dvojku, pro tu minus dvojku, ale šlo by to obecně, když byste se tu dvojku dosadili, tedy nějaké obecné pojmenování nějakého komplexního čísla, když máme minus dvojku. Víme, že dvojka je, z toho budeme vycházet, že dvojka je odmocninou ze 4. Nás zajímá, jestli minus dvojka, čili když dáme opačnou hodnotu, je také. Takže, aby byla, tak podle té definice by minus dvojka na druhou musela být 4. No a minus dvojka na druhou je totéž co? Minus 1 na druhou krát 2 na druhou. No a minus 1 na druhou je 1, čili to je 2 na druhou. No a to už víme, to jsme zjistili, že 2 na druhou je 4, takže se to rovná těm 4. No. A když bychom teda měli obecně, když víme, že nějaké x je tou odmocninou a máme minus x, tak dostaneme zase minus 1 na druhou krát x na druhou, což je x na druhou. Tak, takže to je důležité tady to. No, to bylo poměrně jednoduché, ale horší to bude, když se podíváme na čísla, která nejsou kladná reálná. Tam už je potřeba nějaká představa, načrtneme si proto nějaká grafická představa, načrtneme si soustavu souřadnic, kam můžeme komplexní čísla zaznamenávat. Máme reálnou složku na xové složce, na xové ose, imaginární složku na yové ose. A začneme čísly, které jsou komplexními jednotkami, protože tam je to nejjednodušší. Pak to lze velice snadno rozšířit i na další čísla. Takže tady máme nějakou jednotkou kružnici, s kterou v počátku, tady je jednička a tady je ičko. No, tady je počátek, nula. No, a teď tedy chceme zjistit odmocninu z nějakého takovéhoto komplexního čísla. Takže, jak můžeme zapsat komplexní jednotku? Možná budu tady, když máme x na druhou se rovná z. To x, ta hledaná odmocnina, bude ve tvaru kosinus fi plus i krát sinus fi. Jo. Tak, absolutní hodnota je rovná 1, když máme komplexní jednotku. No, a teď my to tady umocníme na druhou, to bylo ta naše x, máme x na druhou. A má se to rovnat nějakému číslu, které máme zadané, a které ale můžeme zapsat ve tvaru, kosinus 2 fi plus i krát sinus 2 fi.
to víme z té Moivrovy věty, o které jsme mluvili v minulém videu. A umocňujeme na druhou, tak jenom ten úhel vynásobíme, ten argument vynásobíme dvěma. No, a když se podíváte tedy na tu jednotkovou kružnici, tak pokud máme, toto je z, musím, takže když máme tady nějaké číslo z, které má argument 2 fi, tak odmocninu jednoduše zjistíme, když si vezme UL poloviční. Vezme si UL poloviční, tedy UL fi. Tady někde bude polovina. A tady bude odmocnina z z, to naše x. No. A pokud třeba bude tedy mít z argument 60 stupňů, tak odmocnina z bude mít pak 30 stupňů. No. Teď by byl asi nejvhodnější nějaký konkrétní příklad. Třeba můžeme zjistit odmocninu z i. I je komplexní jednotka, takže zjistíme odmocninu nějakou lepší, nějakou jinou barvu možná. Zvolíme, máme pořád to stejné. Máme odmocnina z i. No, aby jsem postupoval tímto, jak jsem tady nastínil, tak bychom se to například měli převést na geometrický tvar. Takže máme odmocninu a i je číslo, které má úhel, které svírá úhel 90 stupňů, takže kosinus 90 stupňů plus i krát sinus 90 stupňů. Tak. No a odmocnina bude mít úhel tedy poloviční. Když máme tady z má 2 fi, tak odmocnina z bude mít fi. Takže ten výsledný, ta odmocnina bude mít úhel kosinus, bude to kosinus 45 stupňů, já napíšu možná pi půl, plus i krát sinus pi půl. A nezapomeňme na to, o čem jsme tady na začátku, plus minus, jo? Může to být kladné, když máme nějakou odmocninu, tak to může být i opačná hodnota, takže plus minus tady to číslo. No a podívejme se tedy do toho obrázku, já myslím, že jsem se nám to ještě pěkně vaze. I má 90 stupňů, i svírá 90 stupňů, to číslo, argument tohoto komplexního čísla je 90 stupňů, takže odmocnina jedna je 45 stupňů. Tady máme pi půl. Tak. No. To číslo můžeme nakreslit někde tady. Tady bude odmocnina z i. Když se podíváme, tento zápis můžeme zase převést zpátky do toho algebraického tvaru. Takže dostaneme plus minus a teď kosinus pi půl je odmocnina ze dvou polovin plus i krát odmocnina ze dvou polovin. Tyto dvě čísla jsou odmocninou z i. No, ale my jsme tady zakreslili jedno a to je docela zřejmé. Když máme 45 stupňů a pak bychom ten úhel zvětšili dvojnásobně, tak bychom měli 90 stupňů, dostaneme i. Takže kdyby provádíme tato úvaha vyplývá z Moivrovy věty a když dáme odmocninu, tak opačně máme 90 stupňů, vydělíme dvěma, máme 45 stupňů, tady bude čísla odmocnina z i, ale my víme, že ještě teda jedna možnost může být minus odmocnina ze dvou lomeno dvěma, minus i krát odmocnina ze dvou lomeno dvěma, což by bylo zde. Ten úhel by byl, tady máme úhel pi čtvrt, takže pi čtvrt plus pi, ten úhel by byl 5 čtvrtin pi. No. A pokud tady není úplně hnedka zřejmá ta úvaha s tou Moivrovou větou, tak stačí se podívat. Máme, to je odmocnina. Tady je, to je další možnost odmocniny z i. Takže pokud bychom ten úhel vynásobili dvěma krát 2, tak dostaneme 9 čtvrtin pi. Což můžeme zapsat jako 2 pi plus pi čtvrt. Máme
máme 5 čtvrtin, tak jde, no, já se velice omlouvám, násobení dvěma dělá problémy. Máme 5 čtvrtin pi a vynásobení dvěma máme 10 čtvrtin pi samozřejmě. Nevím, jak jsem přišel na 9 čtvrtin. No, a to si můžeme přepsat jako 2pi plus 2 čtvrtiny pi. A tady 2 čtvrtiny pi to je 1 polovina pi. No a když se podíváte, to je zase tento úhel, protože máme když máme argument nějakého komplexního čísla, tak kolikrát chceme k němu můžeme přečíst 2pi, ale důležité je to, co nám zbyde. Tady máme tedy pi půl, tedy 90 stupňů, což je tento úhel. A to, že jsme k němu přičetli takhle jednou celých, já možná, když tady udělám detail, tady máme tu osu, tak ten úhel, co nám vyšel, ten 2pi plus 1 polovina pi, bychom mohli samozřejmě zakreslit trochu jenom pro představu samozřejmě. Takto. My máme to jednou jedenkrát 2pi a plus těch 5 čtvrtin, čili zase dostaneme i. No. Takže opravdu ty odmocniny jsou dvě různé, ale tím, že jsou to opačná čísla, když děláme druhou odmocninu, tak to není vůbec těžké, ale je potřeba na to myslet, opravdu plus, minus. Tak. Podíváme se na další příklad. Teďka máme najít odmocninu ještě z reálného čísla, ale z záporného čísla. Čili přestože základ bude reálný, tak odmocnina už reálná nebude. Máme odmocninu z minus 4. Takže obrázek. Když tady budou reálná čísla, tady budou imaginární. A tady máme někde minus čtverku. Ten úhel zase budeme měnit na, zase bude, úhel bude poloviční. Čili když máme, tady máme přímý úhel. Máme přímý úhel 180 stupňů. 180 stupňů přímý úhel. A poloviční úhel je 90 stupňů. Takže kdyby měl úhel o polovinu, jako kdyby posouváme tímto směrem. Ten úhel je samozřejmě teda tady. Tak. Vyjde nám tady nějaké číslo, ale nesmíme zapomenout, že už to není komplexní jednotka. A když se vrátíme k těm předchozím úvahám, ono to není nějaký problém rozšířit na komplexní jednotku, na ty čísla, která nejsou komplexní jednotkou. Protože pokud tady je nějaké, zase máme třeba r na druhou, takže jako by r krát kosinus phi plus i krát sinus phi, to celé na druhou, ale tady už roznásobené, tak tady bude muset být zase to číslo, bude mít zase, napíšeme to tak, ne, zase tady bude to r na druhou. Tak, možná to nebylo úplně šťastné. Tady máme r na druhou. Tak, pokud dáme do závor to r, pokud odmocninu ze dvou napíšeme jakoby k té celé závorce, asi tak. Škrtneme tady tuto část, máme r krát, teďka tady nějaké teda tak, a to celé na druhou. Takže máme, když tohleto číslo je ten základ, ze kterého zjišťujeme odmocninu. A toto je odmocnina. Obráceně. Toto je ten základ a toto je odmocnina. Takže pokud ten základ má hodnotu r na druhou a odmocnina má hodnotu r, tak r získáme z r na druhou, jakože to odmocníme. Takže a napíšu to asi takto, aby to teď jsem vás možná trochu spíš zmátl. Napíšu to, když máte nějaké číslo z, které není komplexní jednotkou, tak si ho můžete přepsat jako jeho absolutní hodnotu krát a teďka už nějakou komplexní jednotku. Z0 řekněme, že komplexní jednotka. A jak odmocňovat komplexní jednotku umíme, a odmocňovat reálné číslo také umíme. Takže pokud máme odmocninu z,
Tak odmocníme tu absolutní hodnotu a odmocníme komplexní jednotku. A to je to, co jsem se vám snažil říct, že vlastně tady postupujeme tímhletím směrem. Takže to není, proto to může být trochu matoucí, ale máme takovéto číslo, chceme zjistit z něho odmocninu, tak UL zmenšíme na polovinu a tu absolutní hodnotu odmocníme. R na druhou, to odmocníme, dostaneme R. Takže pokud by bylo třeba bychom měli 3x a teďka kosinus něčeho plus x sinus něčeho, tak tady by byla odmocnina ze 3. Tak. A teď se podívejme na ten náš případ, který jsem tady zadal. Máme minus čtverku. A minus čtverku si můžeme přepsat. Napřed tedy do toho goniometrického tvaru. Absolutní hodnota je 4. Absolutní hodnota je 4, to je doufám jasné. No. A teď máme krát minus 1 a minus 1 bych chtěl tady přesat do toho geometrického tvaru pomocí kosinu a sinu. Ten UL je 180 stupňů, to není ani potřeba nějak počítat, protože to je vidět. 180 stupňů plus i krát sinus 180 stupňů. A když chceme zjistit odmocninu z minus 4, tak musíme napřed tady odmocníme čtverku a dostaneme dvojku. No. A teď odmocníme tu druhou část, to je kosinus 180 stupňů plus i krát sinus 180 stupňů. A my už víme, že nám stačí ten UL dát na polovinu. Takže máme kosinus 90 stupňů plus i krát sinus 90 stupňů. Sinus 90 stupňů. Můžeme přepsat, když ty do algebraického tvaru, a jediné, co nám stačí, je kosinus 90 stupňů, kosinus 90 stupňů a sinus 90 stupňů nahradit hodnotami. Kosinus 90 stupňů je 0 a máme i krát a sinus 90 stupňů 1. Čili dostáváme dvě i, ale nesmíme zapomenout na to, že zase i opačné číslo bude tou odmocninou. Takže plus, minus, je dobré to vzadnout od začátku, abychom na to nezapomněli. Plus, minus 2i. Takže tady nějaké číslo 2i a tady minus 2i. To jsou ty odmocniny čísla minus 4. To je asi zatím všechno, aby to video nebylo příliš krátké, ale určitě vytvořím ještě jedno video, kde bude nějaký trochu složitější případ, protože zatím všechny odmocniny, které jsme řešili, ležely na jedné alespoň.